Čaute motoráci, já jsem Adéla a budu vás provádět zázemím motoru. Tak pojďte dál. Tady je trenérská kabina, takže hráči videomítingy a zároveň kuchyň, kde společně jedí. Po zápase je důležitá regenerace, takže tady máme dva ledovače, do kterých se chlapci ponoří. Nechybí tady ani sauna a bazének. Jo, studený. Konečně jsme tady v centru dění a zcela nové kabině, která je údajně podle všech hráčů nejhezčí celé republiky. Hokej jsem hrála do svých 14 let, ale bohužel až sem jsem to nedotáhla. A musím říct, že kabina je opravdu nádherná a být hráčem, tak jsem tady naprosto spokojená.